Zdravím vás u tohoto videa a dneska se podíváme na nejnovější hodinky od Apple, Apple Watch Series 5. Toto video bude mít dvě části. V první části se podíváme na generaci Series 5 jako takovou a srovnáme ji s předchozími generacemi. A v druhé části videa se koukneme na Apple Watch obecně, co všechno umí, proč jsou tak oblíbené a proč jsem si je oblíbil i já. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Pojďme se nejdříve podívat, čím se liší nejnovější Apple Watch Series 5 od předchozích modelů. Na první pohled se v podstatě neliší od předchozí generace Series 4. Pořád mají stejný tvar, dvě různé velikosti 40 a 44 mm, korunku a home tlačítko na ovládání, operační systém Watch OS a když jsou vypnuté, nepoznáte rozdíl. Tou hlavní novinkou je ale právě displej. Pořád tady máte skvěle vypadající, skoro bezrámečkový OLED Retina displej, ale ten má nyní novou funkci Always On. Hodinky budou ukazovat čas vždy, a ne pouze, když uděláte klasický pohyb rukou směrem k obličeji. Jakmile tento pohyb uděláte, hodinky se probudí, začnou reagovat na dotek a případně se objeví vteřinová ručička. Ale ve chvíli, kdy je přestanete používat, se nezasnou úplně, místo toho se jenom stmaví a čas a v závislosti na ciferníku třeba i počasí se budou dále zobrazovat. To je ta nejvýraznější změna, na kterou velká část lidí čekala. Nevždy je úplně vhodné zvednout celou ruku, abyste se mohli kouknout, kolik je hodin. Někdy je to společensky neslušné a třeba u řízení musíte dát ruku z volantu a dát si ji před obličej. Nebo prostě jenom děláte nějakou činnost a chcete jedním pohledem zkontrolovat čas. Toto všechno nová technologie v Series 5 řeší, takže už vám ciferník z displeje nikdy nezmizí a základní přehled budete mít i bez nutnosti gesta. Mít displej vždy zapnutý je samozřejmě náročné na baterku a hodně lidí se bálo, jak dlouho hodinky na jedno nabití vydrží. Já mám větší 44 mm variantu a displej jsem si nechával vždy zapnutý, stejně jako všechny ostatní funkce. I přesto jsem měl vždy na konci dne alespoň 40% baterky a většinou jsem mohl vzít ráno nabité hodinky, používat je celý první den a druhý den se vrátit odpoledne domů a až poté je dát do nabíječky. Hodinky jsem používal často, denně mi chodilo něco přes 100 oznámení a navíc jsem přes ně ovládal hudbu a tak dále. Hodinky tedy rozhodně alespoň jeden den na plné vytížení vydrží a já nemám problém s tím je dát na noc nabít. Toto všechno je možné díky nové technologii displeje. Ten dokáže adaptivně upravovat obnovovací frekvenci a tím výrazně ušetřit baterku. Klasické displeje, včetně těch používaných v Apple Watch, se obnovují 60x za vteřinu, aby bylo vše plynulé a vzadově se nic nesekalo, hlavně třeba projíždění aplikací a podobně. Series 5 ale dokáže tuto obnovovací frekvenci různě upravovat podle aktuální potřeby. Ve chvíli, kdy hodinky aktivně používáte, se obnovují klasicky 60x za vteřinu. Ale jakmile se přepnou do stmaveného režimu, může se obnovovací frekvence snížit až na pouhé jedno obnovení za vteřinu. Při běžném používání by byl obraz nepříjemně trhaný, ale ve chvíli, kdy máte na hodinkách pouze čas, který se mění jednou za minutu, to nejde vůbec poznat a ušetříte tím dost procent baterky. Tato technologie je pouze v posledních modelech Apple Watch, což je také důvod, proč se Always On Display nikdy nedostane i na starší generace. Nejde totiž jenom o software, ale i hardware. A pokud byste raději prodloužili výdrž hodinek na jedno nabití, můžete si funkci Always On kdykoliv vypnout a displej hodinek se pak klasicky vypne také. Díky tomu se dostanete až na 3 dny běžného používání. Toto nastavení je jenom pár kliknutí v hodinkách, takže si ji můžete průběžně přepínat. Třeba si nechat Always On Display ve většině případů zapnutý a ve chvíli, kdy vám dochází baterka a nemáte možnost si hodinky dobít, si tuto funkci dočasně vypnout. Krom této funkce mají Apple Watch Series 5 ještě další dvě novinky. První z nich je měření hluku ve vašem okolí. Můžete si zapnout konstantní měření okolního hluku pomocí mikrofonu přímo na hodinkách. Ty poté monitorují hlasitost a jakmile ta překročí určitý počet decibelů, upozorní vás, že se nacházíte v prostředí, které může poškodit váš sluch. Samozřejmě, že dostanete upozornění až po určité době kontinuálního hluku. Pokud na vás někdo zatroubí, neukáže se na hodinkách hned výstraha. V nastavení si můžete vybrat, jestli budete dostávat upozornění od 80, 85, 90, 95 nebo případně 100 decibelů. A s tím také spojený čas, za jak dlouho oznámení dostanete. Například u 100 decibelů jej dostanete už po 3 minutách, zatímco u 90 decibelů po půl hodině. Vše odpovídá tomu, po jak dlouhé době bude mít tato hlasitost negativní dopady na váš sluch. Já měl tuto funkci zapnutou, ale někteří ji nemusí považovat za důležitou, takže ji deaktivací můžete zase o něco prodloužit výdrž baterie. Poslední podstatnou změnou je interní kompas v hodinkách. Většina z nás asi nebude tak často používat samotnou aplikaci Kompas, ale jeho integrace zlepší přesnost map.
Hodinky od Apple můžete použít k navigaci, což mi přišlo velmi užitečné, protože před sebou nemusíte držet telefon a stejně vidíte vše důležité. Díky vlastnímu kompasu a GPS v hodinkách se teď bude vše orientovat právě podle hodinek a ne podle telefonu, který může být třeba na dně vašeho batohu a podobně. Mapy měly i předešlé generace Apple Watch, ale tady je máte zase o něco přesnější. No a ještě bych chtěl zmínit interní paměť. Nový model si polepšil oproti tomu předešlému dvojnásobně. Apple Watch Series 5 mají aktuálně 32 GB interní paměti, což je až na hudbu a podcasty, které budete na hodinkách asi primárně mít. To ale nepovažuji za tak důležitý upgrade, mě by předchozích 16 GB úplně stačilo. To je tedy všechno, co je nového u modelu Series 5, ale protože jsou to moje první Apple Watche, pojďme se na tento produkt kouknout ještě obecně. Co všechno Apple Watche umí, co se mi na nich líbí a co bych naopak změnil. A proč jsou vůbec tak oblíbené? Protože Apple Watche jsou nejen nejprodávanější chytré hodinky, ale v současnosti nejprodávanější hodinky vůbec. Tak pojďme na to. Apple Watch jsou super komplexní hodinky a umí toho opravdu hodně. Pokrývají všechny důležité funkce, které byste u chytrých hodinek očekávali a ještě něco navíc. Mezi ty podle mě nejužitečnější funkce patří určitě placení. Do hodinek si můžete nahrát pomocí Apple Pay platební karty a platit podobně jako iPhonem. Je to hrozně pohodlné a určitě mnohem příjemnější než vytahovat peněženku a vybírat kartu nebo vytahovat telefon. Další super funkcí je podpora hudby a podcastů. Pokud používáte Apple Music a Apple Podcasty, můžete si hudbu do hodinek přímo stáhnout a když pak jdete třeba běhat, nemusíte si sebou brát ani telefon. Hodinky propojíte s bezdrátovými sluchátky a můžete poslouchat. Ale i když používáte Spotify nebo se koukáte na YouTube, můžete hodinky použít k ovládání hlasitosti, přepínání a pozastavování písniček a podobně. Navíc mají hodinky vlastní reproduktory. Na poslouchání hudby to úplně není, ale pokud zrovna chodíte po bytě a nemáte nasazená sluchátka, je to na poslech podcastu nebo audioknih ideální. Jenom trošku škoda je, že se nové podcasty přímo do hodinek stahují jen ve chvíli, kdy jsou hodinky na nabíječce. Taky umí odpovídat na zprávy pomocí diktování, které je velmi přesné. Hodinky podporují češtinu a je to super, když potřebujete někomu rychle napsat zprávu, ale nemůžete nebo se vám nechce vytahovat mobil. Můžete jednak odpovídat na zprávy snad u všech četovacích aplikací, ale u Messengeru a zpráv můžete taky sami začít konverzaci. Ve zprávách máte také rychle předvolby, co odpovědět, takže pokud potřebujete jen cokoliv potvrdit, stačí jedno kliknutí. A můžete také telefonovat přímo přes hodinky, hlavně pokud jste v nějakém klidném prostředí, třeba doma. Mikrofon není tolik výkonný, takže venku musíte mít hodinky hodně blízko u obličeje, ale na domácí použití je to super. A použít můžete taky chytrou asistentku Siri, nejenom právě třeba na vytáčení hovoru, ale klidně na tvorbu připomínek nebo nastavování budíku. A Siri se můžete ptát i na obecné otázky, funguje stejně jako na iPhoneu a ovládání hodinek vám dost usnadní, protože na malém displeji se dělá všechno hůř. A z organizačních věcí toho umí hodinky nabídnout ještě mnohem víc. Můžete si projet kalendář a kouknout na nejnovější události, zkontrolovat připomínky a označit si ty dokončené, kouknout, jaké bude počasí, třeba UV index, čas západu a východu slunce a podobně. A pokud máte nějakou myšlenku a bojíte se, že byste ji mohli zapomenout, můžete si přímo na hodinkách zapnout diktafon a všechno si nahrát. A jestli si chcete udělat fotku s přáteli, kde budete všichni vidět, jsou Apple Watch super pomocník. Telefon si někde opřete a na hodinkách pak máte živý náhled přímo toho, co budete fotit i s možností časovače. Apple myslel také na sportovce a obecně zdraví uživatele, takže krom klasického měření srdečního tepu tady máme měření aktivity, kdy se vám uzavírají kroužky, což vás motivuje každý den splnit cíl a navíc pak dostáváte v mobilní aplikaci různá ocenění a výzvy. Hodinky umí měřit plno různých aktivit, od chůze a běhání přes plavání a veslování až třeba k pingpongu. Těch pohybových aktivit je tam určitě víc jak 50 a myslím si, že snad každý si tam najde tu svoji. A poslední dva modely mají také možnost měření EKG. Určitě to není tak přesné a komplexní jako u doktora, ale dá vám to alespoň základní graf, který pak můžete vyexportovat ve formátu PDF a poslat vašemu lékaři. I na telefonu dostanete krátké vyhodnocení Applem, který vás může upozornit na podezřelé fibrilace, zpomalený tep a podobně. Aplikace Zdraví je při nošení Apple Watch dost komplexní a ukáže vám hodně dat ohledně pohybové aktivity, srdečního tepu, vaše cvičení a u nového modelu třeba právě měřený hluk a tak dále. Navíc mají Apple Watch také detekci pádu, takže pokud spadnete, dokážou to Apple Watch detekovat a pokud nebudete dlouho reagovat, můžou také sami automaticky zavolat pomoc.
Další skvělá funkce potěší především majitele Macu. Pokud máte Mac a Apple Watch, můžete si zapnout automatické odemčení počítače, pokud u něj jste a máte hodinky na ruce. Vše funguje plynule a velmi rychle. U počítače musíte být opravdu hodně blízko a hodinky vám navíc zabrní, aby vás na odemčení upozornili, takže se nemusíte bát, že by vám jej někdo odemkl bez vašeho vědomí. Je to příjemnější než Touch ID, které je na nových MacBookích, ale hlavně to ocení lidé se staršími modely nebo stolními Macy, kde Touch ID není. Vždy zadávat dlouhé heslo a pak udělat jeden překlep mě opravdu nebavilo a tuto funkci u Apple Watch jsem opravdu uvítal. A pak jsou tady další věci, které vždy potěší určitou skupinu uživatelů. Je to třeba poměrně komplexní aplikace Mail přímo v hodinkách, takže si můžete celý mail přečíst, aniž byste vytáhli telefon. Nebo třeba super voděodolnost, takže si hodinky můžete vzít do bazénu a budou vám měřit aktivitu i tam. A pokud vám nějaká funkce chybí, dost možná ji splňuje některá z aplikací, kterou si můžete do hodinek stáhnout. V App Store pro hodinky máte desítky různých aplikací, které jsou přímo pro hodinky dělané. A potěšila mě i aplikace Watch na samotném iPhoneu, kde si můžete různě upravovat nastavení pro Apple Watche. Sice si nemůžete udělat úplně vlastní ciferník, ale podle mě jsou možnosti dost široké. Na výběr je z desítek různých druhů ciferníků. Navíc si u každého můžete upravovat jednotlivé barvy a případně chytré prvky, jestli budete mít na ciferníku aktuální počasí, nebo třeba raději kalendář, procento baterky, denní aktivitu a tak dále. Možností je opravdu hodně. Já osobně mám na hlavní stránce jednoduchý digitální ciferník, abych hned věděl, kolik je hodin. Ale když se posunu doprava na další stránku, mám kolem ciferníku taky čas východu a západu slunce, aktuální teplotu, procento nabití baterky a kalendář. Navíc v ciferníku samotné mám datum a můžu se prokliknout do kalendáře. Mám tam rychlost větru, kalkulačku a připomínky. Všech těchto 8 aspektů na pouhém jednom ciferníku si můžu jakkoliv nastavit, aby mi to maximálně vyhovovalo. Podle mě není operační systém Watch OS a ovládání hodinek tak intuitivní jako třeba ovládání iPhoneu, ale za chvíli si zvyknete a hlavně díky vlastním ciferníkům do menu skoro nemusím chodit. Vše vyřeším buď přes ně nebo přes Siri. Díky hodinkám mám teď iPhone konstantně v režimu nerušit, takže mi nezvoní, když jsem třeba ve škole nebo někde s kamarády a ani se mi nerozsvící displej pokaždé, když dostanu nějakou notifikaci, kterých dostávám za den opravdu dost. Všechno mi chodí na hodinky, kde mám také vypnutý zvuk, ale díky vibracím o notifikaci vím. Vše můžu zkontrolovat a klidně i odpovědět přes hodinky a nikoho to neruší. Navíc se ani nemusím tolik koukat na telefon a kontrolovat, jestli mi někdo nenapsal, když jsem měl vypnuté zvonění. Mám ovšem přehled díky hodinkám. A když bych náhodou nevěděl, kde telefon mám, můžu jej pomocí hodinek najít. Potom začne telefon svítit a vyzvánět, i když je v režimu nerušit. A podle mě si tolik lidí oblíbilo Apple Watche stejně jako já právě kvůli všestrannosti. Umí všechno, co byste po hodinkách potřebovali a hodí se do každé situace. Samozřejmě stejně jako u ostatních chytrých hodinek, u nich můžete měnit řemínky. A já jsem si oblíbil tyto sportovní řemínky, které jsou na ruce nejpříjemnější. Ale mám jich víc a můžu je střídat podle příležitosti. A stejně tak by se dalo říct, že můžou i samotné hodinky střídat funkce podle příležitosti. Když jste třeba v práci nebo ve škole a chcete mít přehled o upozorněních, máte je tam a navíc můžete rychle odpovídat. Potřebujete v rychlosti zjistit, jaké je dneska počasí, dokdy bude světlo nebo jestli bude pršet, máte to na hodinkách. Mrknout do nákupního seznamu, zaplatit nákup, nahrát si něco do záznamníku, přečíst si mail, někam dojít pomocí map nebo si něco poslechnout, všechno toto uděláte na hodinkách stejně jako plno dalších věcí. A pokud potom půjdete sportovat, hodinky vám změří všechny možné aktivity a ukážou vám grafy, jak jste se hýbali společně s aktivitami srdce. Je jedno, jestli jste sportovec, nebo vám jde hlavně o práci a přehled nad notifikacemi. Hodinky umí všechno dohromady a určitě jsou to ty nejkomplexnější hodinky, co jsem kdy zkoušel. A pokud bych mohl změnit jednu věc, bylo by to upozornění na odpojení od iPhoneu. Tuto jednoduchou funkci má většina konkurence a Apple by ji mohl také přidat a já pevně doufám, že to udělá. Stačila by notifikace, že se mobil odpojil, abyste si jej třeba někde nezapomněli. Hodinky jsou vlastně takový malý iPhone se super displejem a většinou funkcí. A pokud máte iPhone a přemýšlíte o chytrých hodinkách, určitě by Apple Watch měly být ty první, na které byste se měli podívat. Pokud používáte Android, máte bohužel smůlu. Apple Watch fungují jen s iPhonem a díky tomu vás Apple ještě lépe udrží ve svém ekosystému, který ale funguje skvěle.
A za super hodinky si i adekvátně připlatíte. Dělají se různé varianty, ale Apple Watch Series 5 v klasickém hliníkovém provedení ve všech barvách startují na 11 700 korunách za menší 40 mm verzi. A za větší 44 mm variantu dáte 12 500 korun. Já mám radši větší displej, ale doporučuji si zajít do obchodu se na hodinky podívat a vyzkoušet, jaká velikost bude vyhovovat vám. A pokud byste chtěli ušetřit a není pro vás stále zapnutý displej důležitý, můžete se podívat na modely Series 4 nebo Series 3, které seženete už za necelých 6000 korun, což je dost velký cenový rozdíl. A hlavně mezi variantou Series 4 a Series 5 není zas tak velký rozdíl ve funkčnosti. A ještě bych rád zmínil balení od Apple Watch. Apple balení vždycky uměl, ale Apple Watche mi přijdou ještě o něco lepší, než je jejich standard. Asi jsem nikdy neviděl lepší balení a to od Apple Watch se mi opravdu líbilo. Pokud vlastníte Apple Watch, určitě mi napište, jaký model máte a jak jste s nimi spokojeni. A pokud o nich přemýšlíte, určitě je můžu doporučit. Jsem s nimi maximálně spokojený a neměnil bych. Díky moc, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odebírejte kanál Recenze.cz, ať víte o dalších videích. A pokud máte ještě čas, mrkněte třeba na porovnání nejnovějších iPhone 11 a 11 Pro, nebo na iPad Pro s Apple Pencil 2.